Bude nějaký hardcore, jo? Já nevím. Jedle podle té vody, jo, nebo? No tamhle, ten bunker. A no, tak tady bude hardcore, vole. To není úplně. Z druhé strany, kdo to celý obědem, vole, po těch hřebenech. Jo, nahoru. A hned dolů, vole, tam se nebohřeješ, ty, a není nic, jo. Budu na tebe nadávat trošičku ty. Natáčím nebo natáčím? Blíká mi kamera? Jo. Jo, tak natáčím. Áro, já tě předjedu, nebudu to vadit. Nějakou průkazku, jako prokurátorskou, víš, jako. Jako vedeme to, jo, tady. No, na druhou stranu tam začínáte. A tam počkejte, jo. Lisohlávky nahoře a pak jedeš. A třeba jedeš a třeba zjistíš, že půlku si jela bez kola, ale stejně rychle. Co je, to je druhá hned, jo? Druhá, bylo to zajímavý, ne? Já bych viděl, bylo, že tu narvu nebo dělá.
rohlík, Inček. Yep. Ahoj! No, to je ono! To je ono! Ahoj! Čau! Zdár, to je ono! Rozhybeme celou lanovku! To je ono! Máte jízdu zdarma! Dolů! Jak jsou vycepovaný, tak jsou počítat všichni. A teď se mu to nelíbí, víš? Já myslím, že má, má samospoušť. Let. To je hřva? Ne, ty natáčíš. Mára vlastně. Myslím se jako, že už pojišu. Co? Bacha, je tam let, jo? Máro, let. Co se děje vzadu? To teda nechtěj. Děláš to krásně dobře. Máš tam zástupce Jirku, ten je klasický, říkal, že jsi se asi spletl, když jsi nechtěl. Cíle mají být splnitelné, Ivčo. Nebyl mohl upadnout na sebe, ale... Máš i GPS-ku, jo? Máš na ní GPS-ku? Ano, tak. A lokátor. No. A, jo, ale radio lokátor. No to je ho to rozhodilo, ty vole. Jo. Ty se chtě podpořit.
No, já udám taky asi nečo, na co? Počkej, signály, ty. SOS, ty. Já, ty, to je ruše. Jednou se zapřímu, kurát, paparazzi mě tady to je taková malá kapička, tady, vole. Tak, večer. Ještě, že už ty vole tady jsou počet do prvního. Dva do toho na cestu. Jo, jo, jo. A jako první kraj. Čau, Johnny. Jo, jo.